Čaute ľudia, toto je moje prvé video, akože možno už budete tento čas vidieť video od proste Tokika. On je môj kamarát, s ním budeme mať proste sériu ultra hardcore, takže len tak. To som udělal. Ty si aktivoval rituál book, to nám ukáže cestu k rituálu. Mám vertiho. Neviem. To je iba pláši, to je iba ten. Ešte... Má to byť hororové, takže neviem od čo od toho čakať. Som asi nemal vykraftiť, som si mal vykraftiť rovno pickaxe. Hej, jedno. OK, ideme. No jakože můžeme, no. Tam to sice trochu zpomalení, což mi trochu vytáčí. Ja, prečo ten rituál je 1000 bokov od nás? No tak tam ideme, no. Ideme to zaktivovať. Tam bude určite strich, lebo kámo, to sa nechce tak veľmi veľa, také dlhé video. Poďme si naťažiť proste veci, hej. Či? Počul si to? O! Čo? Počkaj, ale je tu strašne veľká ozvena. To nevadí, jsem posraný až za ušima. Nečí kamene. Jo, počkaj, asi tiež musím niečo vykraftiť. Kamo, co to je? Tam strašne creepy ambient. To je hrozné. Jo, right Já to there. nechci slyšet, to je otravný. A tam nejdu ani za nic. Já to je víc a víc mně přijde. Pozor za tebou! Ty teď tam má devič. Tak ale ideme po ňom, poď. Bum. Já Jo, mám hardcore. jo, môžem zabiť. On se nemůže potopit. Fuck. To je problém. GG. Tak to nebolo ani to nebolo ani strašidelné, bro. Proste iba utekal po tebe ak ani nič, proste. Dobre, kámo, musím zaburovať. Kámo, to musím na 100% zaburovať. GG. Kámo. Ja som zabudol, že nemôžem nadávať, kámo. Ja dostanem ešte more ten. Kámo, kde je nejaké uhlie? Je uhlí. Ja som našiel. Nečí kamena. Si naťažne. Ba. Nemám krumpáč a prdle svidím. To je problém? Já nevím, kde mám dřevo ani. Tu máš Nečí veci. kamene. V tomto máš veci, nie? Tu máš veci. Tu máš drevo a tie bodky. Tam máš štít. Ešte ja ti ich zoberiem, lebo ty si slepý. Nevím. To tady. Dej mi jednu to torčku. Jasné, tu máš. Dík. Až mi 3krát ten. Tu máš. A toto nestačí. A ještě dřevo moje se sebral. Ja mám veľa dreva, tu máš. Máš veľa dreva, kámo.
Kinda rich. Mama no. Kámo, prečo je tu tak veľa zlata, hej? Neviem. A vlastne áno, to je Mesa Bajo. O, ešte tu je. Kámo, hej. Kúbko nevadí. Hej, poď ešte naťaž nejaké to a pôjdeme už za tým rituálom. Bo nechcem byť v noci vonku. Sa mi zdá, že oni sa nebudú spavnovať podľa mňa. Kým neurobíme ten rituál, takže my to musíme urobiť tak či tak. Čo robíš? Kde ideš? Iron. Mám ho 7 krát, to bude stačiť. Podľa mňa. Tam málo. Doprčiť. Kámo, táto ozvena, to je crazy. To je extrémne nahlas. No, Kde si? Tady. tu som. Hľadám. Nezdrhejme. Ja tu iba hľadám. Kopere, ok. Pump iron. Komu co to bylo? Tak teraz som dosratý až za ušami. Já se kámo se na to úplně cuklo. Čo to bolo? Já jsem vytěžil iron a jenom boom a pečt, kámo. Kámo, tak asi mám naděláno v kalhotech. Alright. Kámo, asi prespíme tu, lebo kámo. Jo, jak chceš. Nevím, Ahu. Víš, že se mi to moc nechce. Ani mne. Takže tady pak ale dokončíme, tak si pak. A proč je tu na zlato? No lebo sme v Mesa biome. A tam je iron. Já mám je to všude Menší problém. Je tu skalk. To je. Nevidíš to? A co to je? O, tam dole, ďalej. Já nechci, co to je. Však je tam, kde sa spavnuje Varden. To nevadí, já to vidím to. Tak veľmi by som tam Tam nechcel. bude. Tam pojďme. Jo, Jsme tam. kamoc. Já mám zaplý hitboxy a tam je něco, ale mně se to vůbec nelíbí. A ten ambient to je hnus. Tam nič nevidím. A tu je Iron. Alright, then. Když dáš shift, tak to vytěší všechno. Oh! Kámo, tá fyzika? Holy moly. A co to je? Zapni si hitboxy. Čo? Zapni si hitboxy. Prečo? Čo vidíš? No něco tam je, ale já nevím, co to je, bez toho se bojím. Kde? Tam dole, v tom skalkách je Varden. To trochu dál úplně. Tam niečo je. A neviem No čo. tam je, no právě, ale mně se tam nechce kvůli tomu jít vůbec. Tak poďme hore sa niekde ubytovať tu. Vydrž, ale Iron. Jasné. Vydrž, jdeme spolu. Musíme Jo. být spolu chodit. Počkaj, ja mám nápad. Ešte nerob, ešte nie. Já nikam nejdu, ti říkám jenom, jo? Ja chcem iba skúsiť, že či to bude buhnuté. Keď to takto vyťažím.
Ono to funguje. Mám zlato. It's coming. No ne. Nah. Baby. Nevypad. Ani mne. Ja nechci. Mama. Nie. Ja, ty si dosratý až za ušami. A co čekáš, když položím torčku? Kámo, tie torčky vyzerajú úplne dobre. Dal si tie resource packy? Už jo, tak ne. Nie, ale myslím akože tie... Mám tam uhlí i irony. Čo keď si dám all the lighting? No to aj tak nefunguje. Bar. Mám iron krumpáč. Jako já bych mohl teďka vyčišit to zlato, ale... To je normálny No. shield, to je neupravený. Mě úplně štve, jak můžu hýbat tou hlavou a koukat na sebe a tak. Hej, Všechno to, mne to 3D, strašne je vadí. hrozený. Mne to vadí Ne, tiež. asi. Když se kouknu nahoru, tak tam pak vidím tu černou čáru, kde je jméno pak. To je hrozný. Dúfam, že Dobre, na... každý má... Udělíš si třeba krumpáč nebo tak něco a musíme si to rozdělit. Už som si urobil. Dobře, tak kolik máš u sebe ironu? 0. Dobře, tak každý bude mít 6 ironu. 6, ok. Máš vykraftiť ďalšie furnesky. Nemám kámen. Tak ho ideme nakopať. Jupi! Kámo, hej, tá fyzika. Co bylo? Čo? To slyšel, jo. Teraz som počul ale normálny sound Minecraftu. To nebylo normální. Úplně takový... Ne, nevím, jak to popsal. Úplně hrozný. Dun, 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 dun. Tak zbytek ironu je tvoj. Já si udělám... asi... Boty nemusím vlastně, boty máme. Co já mám? Ja dám vypáliť ešte zlato, aj keď je úplne na nič, ale tak. A tak to lepší jak nic. Kámo. Sa mi nechce ísť. Je to tam? Kámo, ja som tak chcel flashlightku. Já nikam nechci. Nič tu není. Ale chod späť, a to Je nie... tam zlato. Kosek. To vím, no. To je zlato. Kámo, nemáme skoro žiadne jedlo, máme iba nejaké kusy jedla, čo sme dostali zo starter packu, toho tu proste... Já mám 4 chleby. Mám stále 7. Jak to? Máš jeden. Děkuji. A ti asi veľmi nepomohlo. A fakt lepší jak nic. Urobím si... Nie, bodky nie. Čo si môžem urobiť si jedným? Asi nič. Je tam je pak nahoře zlato. Sice tam teď nevidím, ale vím, že tam je. A já chci jít pro něho, ale já jsem posranej. Kde je zlato? Tam hore? To je na to Ano. seta. Tam nejdeme. Tu je nejaké. Tak mě tam jít nahoru, tam ho bylo hodně. Nahoru, pojď nahoru. Hej, idem. Dobral si to všetko, tie veci naše? Alebo... Ne. Já myslím, že tam půjdeme ještě. No tak tam môžeme ísť ešte. Ale nemôžeme zabudnúť, že kde to je. To víme. No, uvidíme. A to nějaká peny, tam nic. Kámo, som sa zľakol toho, jak že... Kámo. Kámo, ja tu mám Minecraft soundy klasické. Kámo, ne, noc. Je noc, kámo, čo si čakal?
Iron, to je koper. Nemôžem. Iron. To je zlato. Lalalala. No to je Tady ho je strašné. hodně. Kde ho reálně vytěžit, jako? Kamo, ja nič nevidím cez seba. Tak ty jsi psychopat asi, ne? Ale dobrý, to je vodka. Čo? Asi mám naděláno v kalhotech. Čo sa stalo? Bol tam niekto? Ne, jak jsi to zavřel? Necháme si okienko. Menšie. Tiež počuješ ten ambient? Já čas plejt. Dal som tam ďalšie zlato. Okay. A ešte budeme full box. More, what the fuck? Sa niečo kope. Ani mi to neříkej. Já se bojím. A podľa mňa to bol Jasné. odrb, lebo tu není žiadna hlina ani to. Ale já nic neslyšel, že by se něco kopalo. Tak to je také možno, že schizofrenické, chápem. Já se bojím, kámo, ty jsi mu strašil úplně. To je hnusný. Ja ti proste úplne schizofrenické. Ale what the fuck, to byla kaupice úplně velká. Čo? Já se stala pera, že jsem měl to úplně obtřebu a prostě no dobrý, já to libu asi. Já se Čo to bolo? Tak kámo, to bylo velké a vypadalo, v ksichtě to vypadalo jako, nevím, byl to černý, jako úplně úzký. Kam to jsem se a jako fakt podělal. Jo, to bol Byl asi... to skrčený. Jo, to bol asi stalker. Kámo, Desper, ty ses otočil a hnedka na vteřinku úplně jsem portl, úplně to hnedka zmizelo. Kámo, tak moc jsem dostal. Kámo! Nestraš ma! Já jsem nedělal srandu. Kámo, já jsem kámo, se tak... Ešte, ideme sťahovať sa, alright, back. Máš. Ani hovno. Poď, ideme. Odchod. Nechoďte nikam. Prečo? Je to ambient, nepekný. Kamo, ja chcem mať... Jedeň. Tak nemám moc bloku, jo? Ja? No, sorry. Ty si... Dík. Jdeš. Au. Helpe zlato. A sorry. Nekam vydrž. Kamo, už ide, neboj sa. Vydrž, co je tam v kývce, ale furt. A tu ju pánky. Kámo, to je také hnusné, ale nechápem, jak tento mod môže byť taký hnusný. Ja som si myslel, že hororový Minecraft není hororový. Kámo, já se ho úplně bojím teďka, byl jsem postranej. Ja som myslel, že to dá mi sám, ale ne, kámo, ani náhodou. Teraz, keď viem, že... Já už to nikdy já vím, že to už nikdy nezapnu. Tak aspoň tentokrát, more. Kde dáš je za to vejít? Kámo, ty si taký zlatoko. Tyko. Tak no to se hodí, víš co? Já nemám bloky. That sounds as your problem. Ty sa kope... Kámo, fuj! Ja som videl
Ja som videl partikle pri sebe, kámo. Ja som myslel, že to už... Že to... No to mi ani neříkej. Bravo. Hej, kopaj. To je možno dom nejaký. Hej, to je dom? Ale zničený. Dobre, nie. Poďme preč. Poďme preč radšej, kámo. A to nebaví. Iron Bar. Za tebou je pak další tady hnedka nahoře. No, že za tebou už je niekto, hej. Kámo, tady je strašně moc zlatého beru. To je Ruined portál. Fakt? Ber gold block. Tak ale on je ďalej. Au. Kámo, přitom to je takový steknu na full damage. No, akože je to na hard difficulty som to dal. Kámo, počkej, to jinak podívám, přistahám. Ježiš, tie staré textúry. Vydrž. No. Kámo, to teraz bol za mnou nejaký ten úplne čierny nejaký capek. Usmieval sa a mal rohy jak koza. No, já to nechci hrát. Uj, ale on nezmizol, on proste sa iba pozeral na mňa. Iba čumel. Že o vás sa, bro. Proste iba, že WhatsApp. WhatsApp, vítejte u dalšího videa. Kap, co to je kap? Po tu. Amatér. Ja chcem ísť zapnúť ten... bar. Mám jablko, můžeme udělat golden apple. Je v tom i niečo, či to je proste nič? Já to nevím. O, je tam. Chci. Je tam veľa toho. No, To je oláza. To je kokoza. tam tady hejbej. Ja viem, kámo, že tam je hay bale. Nie. Fuj. Ne, nechcem hrať. Ne, mi príde, Já že to nechci hrát. mám taký pocit, že aký by ma furt niečo sledovalo. Že mám pocit, že ma furt niečo sleduje. Povedal, že alebo cože? Takže? Tu není mimiker. Že? Ne, nevím. Kámo, tu na Ironu. Prosím tu, že není mimiker. Vás počuť nejaké, že it was there, alebo dačo také. A to šepkalo. More, to co tam je? Proč udělal ty tu díru? Vyzerá, že by som to stihol? Ne, ale ta díra tam nebyla. No nebyla. No to ne, tady je něco, co jsem. It not me. I'm not I'm not me. Hej! What? Nevím, hitbox. Jsem tady něco je. Ne, zapni si hitboxy. Vidíš to? O, to A teď zmizlo. zmizelo. Kámo, ne, já mám hostinu, mě z toho není dobře. Ne, já mám hostinu, to není dobrý. Kámo, tak dlho už som nebol vystrašený v nejakom modpacku. Kámo. Se to nechce hrát. A to není poprvé, co jsem takhle neviditelný hitbox viděl. Třeba po třetí. A tak sa vždycky zmizne. To podľa mňa má byť ten stalker, ale proste... No, neviem.
No, Neviem, asi sa nevygeneroval, alebo neviem. no to je dobré. Dobrý. To ma chce preč. Kámo, však ideme preč niekde, úplne preč. Kámo, ale ono to... V téhle hry nemám dobrý pocit vůbec. Ani ja. Čo furt nejaké ti... Dobre, to čo je za pastička pre bobečky? Alright. Pozri sa na to. Čo to je? Hitbox? Když já nemám jídlo. Nemáš jedlo? No mám, neměl jsem tam hunger. Pozri. Čo to je? Ty si debil. Prosa trapnú do tej snáď najhoršej trapky ever. To je hitbox u mě. To se něco mají mírat jak vol prasa. Fuj. Já jsem šel tam taky. Áno. Tam je pyramída. Stoj. I see you. Ne. Yeah. Ne. Ne. Ruin portál nahoře. Vidím. Mimiker, mimiker, mimiker. Haló. Kto vôbec? To... Kámo. Tak sa dohodneme. Pre ďalší diel dajte like, subscribe a majte sa, kámo. Som dosratý až za ušami a hrajem to úplne v noci. Dovidenia.